Dnes jsem se svým týmem z Ministerstva pro místní rozvoj na výjezdu v Jihočeském kraji. Je to kraj krásný se spoustou příležitostí pro všechny druhy turistiky. Ale jsou zde i místa, kam je správné nasměrovat finanční prostředky na podporu kvalitního života. I to je úkolem našeho ministerstva. Pojďme se podívat na místa, která díky podpoře z evropských fondů dostala novou, modernější tvář. Začínáme ve městě Velešín. Tady to učení jde s novými laboratořemi hned o něco lépe. Studenti střední odborné školy mohou díky digitálním technologiím prohloubit své znalosti a zvýšit tak své uplatnění na budoucím trhu práce. Teď jsme na autobusovém nádraží, které se proměnilo k nepoznání. Moderní střechu má nástupiště, vybudovala se nová nádražní budova s čekárnou a informačním centrem. Zvýšila se i přístupnost, ať už jedete v autě nebo na kole. Po celé republice už fondy pomohly vylepšit mnoho dopravních terminálů a nádraží. Evropské peníze jsme směřovali i sem, do obce Římov. Národní kulturní památka, slavné poutní místo. Okolní krajinou vede asi nejkrásnější křížová cesta v Čechách, dlouhá 6 km, ale byla dost chátralá. Celý poutní areál s kostelem svatého Ducha ovšem prochází důkladnou rekonstrukcí. Zastavení na křížové cestě jsou citlivě opravena. Český Krumlov, město, které je na listině světového kulturního dědictví UNESCO, je známé také vařením piva. Není tedy divu, že naše první kroky vedly do areálu bývalého pivovaru, kde díky finanční podpoře z EU vzniká expozice o historii místa. Z brownfieldu se stane jedno z kulturních center města. Pomáháme zlepšovat život v našich regionech.